Tak čau dámy, já vás zdravím u tohoto videjka, dneska bude room tour, budu vám ukazovat můj pronajmutý byt tady v kolonii obce Křešice a jdeme se podívat do mýho nového bytu, jak vidíte, Spartina. A jak vidíte, mám to tu hezky udělaný, mám tu rádio, koš, ten budu ještě dneska muset, vidíte gauč, jak jsme si ho sem nastěhovali, vidíte. To jsem si na to pozval, takový dobrý zedníky. A teď si pošlapu gauč, potom ho musím vyčistit. Jo, a mám tu, jak mi to dělají ty zedníci tady. Tak se to jmenuje Jirka Smolnej a Milan ACS Svatič. A mám na vás tady kladivo připravený, tak můžeme jít nahoru, kameramane. Tak, pojďte. Pojďte. Tak vidíte, druhý patro, tady občas spím. Tady je další můj kámoš, Milan Šmejkal, který za mě hraje Shake and Fidget, protože já mám na to pronajmutý lidi, aby za mě hráli hry, ne? Tak musí to odsejpat. A co už? Máš hotový? Jo. Jo, jde to? 207, kámo. Jo, ty vole, pohoda. Tam můžeme... Jak vidíte, PlayStation, DVDčko, tady lampičku, telku, co bych ještě potřeboval. No, trošku jsme se opili, ale jinak dobrý, jo? Tak, jak vidíte, zedníci to udělají dobře. Drží to jak nikdy předtím. Ještě střechu budeme muset vyměnit. No, tady spíme, už tak po večere. Třeba jak zrovna bylo to kino, tak jsme tady spali, protože mě doma furt zamknul dveře, jak jsem šel zrovna sem do bytečku mýho pronajmutýho, já spím jinak doma, jo, ale když mám pronajmutý byt, tak proč ne tady, tak můžeme jít dolů, kameramane, můžeme. Tak, jestli se vám můj byt líbil, tak mi dávejte like a odběry. A ty dva zedníci, ty jsou prostě perfektní. Nemám co dodat. Prostě koukejte, jak mi tady udělali prá. To mi normálně dělal zedník. On to tady tak dobře nahodil, že se mi to rozpadlo. Já zase budu muset pozvat.